No, noodles! Jako, že života, jo, ty ten šéf je harraší, šéf harraší. Jo, to vlastně vyzíška jako harassmentu, který k nám, nám přiběh do Čech, který k nám to takhle zvali novináři, když Clinton, nebo jak se jmenuje, harrašil s malinkou Levinskou. Nebo to byla Levinská, Orešnice, já nevím, to je jedno, větím harrašil. I'm